Vážení zákazníci, vítejte u videa Jak vydělat milion z DTF, kde vám chceme na dvou excelovských tabulkách ukázat, s jakou tiskovou technologií a s jakou tiskovou dávkou je možné po jakém čase dosáhnout na prodeje v úrovni 1 milionu korun českých. Zde neřešíme, jestli je to výnos, zisk, co je či není odečteno, jestli je tam nebo jestli to je bez DPH. Prostě jenom jde o to se zamyslet nad tím, jakoby s jakou investicí do technologie a s jakou investicí času je možné tady toho milníku dosáhnout. Tady pro takovou určitou jakoby provokaci nebo též zamyšlení ukazujeme technologii DTG či hybridní DTG, v tomto případě s 18 tiskovými hlavami, ale tomu se věnovat nebudeme. My se budeme bavit o DTF a konkrétně o DTF, které je aktuálně na českém trhu. A to jsou domácí tiskárny Epson řady L, to znamená, jsou to aktuálně Epsonky Epson L180-50 a model L8180. A potom bych ještě chtěl to porovnat s, řekněme, průmyslovými tiskárnami DTF od čínského výrobce Grendo. A tady se můžeme podívat tež na A3, A2 řešení s 2 tiskovými hlavami a A1 řešení, to znamená ty standardní role 60, na které jsme zvyklí, 2, 3 či 3, 4 hlavé konfiguraci. Hned na začátek můžeme skočit do facebookové skupiny Direct to Film Printing, kde může každý z nás vstoupit, tu diskuzi si projít a tady můžeme vidět příspěvek pana Mirkoviče, že už v listopadu 2021, to znamená už 2 roky zpět, prezentovali, že ve firmě používají 10 tiskáren, mají osazené celkem 32 tiskovými hlavami, to znamená, že tam mají primárně 4hlavé tiskové stroje. No a s takovýmto tiskovým arzenálem je možné tisknout minimálně 10 a víc 100metrových rolí v šíři 58 nebo 60 za den. To znamená, pokud prodejní cena jedné role je na úrovni $1000, což je řekněme 25 000, tak potom ta firma Fusion Print už v listopadu 2021 byla schopná na denní bázi bez problému potisknout folie v hodnotě 250 000 korun. Pojďme nyní do reality v České republice, kdy v roce 2023 desítky tiskařů vstupovaly do segmentu DTF přes modely Epson L8180 či Epson L180-50. Tyto tiskárny mají sice zvenčí jiný obal, též jsou jinak osazené inkousty, ale vypadá to a zdá se, že se jedná o týž hardware, který dává týž výstup z pohledu DTFK. Při rozlišení 720 na 1800 dpi umožňují velice detailní, precizní a krásnou grafiku. Takže tyto tiskárny sice tisknou pomalu, ale tisknou krásně. Ta reálná rychlost je zhruba 5 kusů plných A3 za hodinu, to znamená při 6hodinové tiskové dávce za den dostaneme plných 30 kusů folie A3. Když to přepočteme na metry, tak je to zhruba 2,1 metru. A my, tak jak to komunikujeme se zákazníky, je, že udáváme očekávanou výdrž té tiskárny zhruba 1 km výtisku. 1 km výtisku je 10 A3 rolí po 100 metrech. A při té 6hodinové, řekněme, doporučené denní tiskové dávce nám to dává reálnou výdrž toho hardwareu, nebo řekněme té tiskové hlavy kolem 80 tiskových dní. To znamená, že z našeho pohledu ta výdrž není extra velká. Jsou to zhruba 4 měsíce, kdy se tiskne v pracovní dny a potom pravděpodobně ta tiskárna už, nebo aspoň ta část s touto tiskovou hlavou prostě odejde. Jsou tiskaři, kteří tisknou denně déle, to znamená bez problémů klidně 8-10 hodin. Zdá se, že při takovémto používání se obě 2 tiskárny přehřívají, což je možné pocitově zjistit jednoduše, že se člověk dotkne těch vodících kolejí. Prostě takovýto tiskový režim ty tiskárny pravděpodobně opotřebovává více a ta tiskárna pravděpodobně takovouhle zátěž tiskově nesnese.
No a nyní pojďme se podívat na ty čísla, které nás zajímají. My chceme prostě mít celkový prodej za ty transfery nebo za ty potisky na úrovni 1 milionu korun. No tak tady ta meta s jednou tiskárnou je pravděpodobně nedosažitelná ani teoreticky, což ale není problém, protože i tak v určitý kombinaci motivu, které člověk tiskne, to dává dobrou zpětnou vazbu a velice dobře se to monetizuje. Když bych to zjednodušil, tak všechny tady ty v vozovkách domácí A3 tiskárny v porovnání s už více, řekněme, průmyslovějšími tiskárnami A3 nebo A2, které už jsou už od výroby, a tím už teda mluvím třeba o výrobci Grendo nebo o jiných výrobcích, ty už jsou vyrobeny a počítá se s rolovým režimem a zároveň vždy k tiskárně už je i dodaná ta zapékací jednotka, to znamená, je tam shaker, který sype prášek a třepe s folií, aby ten prášek se třepal, a plus je tam zapékací pás, který ten DTF transfer vlastně finalizuje a zapeče. Tedy ještě jednou, všechny tyto domácí tiskárny nám dají při dodržení toho výrobního postupu dobrý výstup, na který se člověk může spolehnout. A potom, pokud člověk má dobře promíchanou bílou, to znamená dobře vytisknutou a přetisknutou bílou tu folii, zasuší to, zapráškuje, zapeče, tak dostane transfer, který je odolný na bavlně, při praní na 40 či více, to znamená 40, 50, 60, je odolný na zhruba nějakých 40 a více praní. To znamená, už i ta nejlevnější investice do těch domácích A3 tiskáren nám dá výstup, který je porovnatelný třeba z určitého pohledu se sitotiskovým plastizolem a v porovnání třeba o vodovkách, ale samozřejmě sitotiskaři nemusí se mnou souhlasit, protože je spousta výrobců a tak dále, ale oproti třeba vodovkám, které na bavlně při 20. 30. praní už by praskaly, tak ten DTF transfer praskat nebude. Pojďme se podívat na ty jednotlivé, na tu tabulku, kde máme jednotlivé prodeje za A3 transfer ve spektru 50 až 300 korun za A3. Náklady na jeden A3 výtisk samozřejmě dle dodavatele jsou zhruba na úrovni 15 korun. Samozřejmě tím se bavíme, když ten materiál někdo koupí od nás, kde má A3 folii v rozmezí 3 až 7 korun, a taktéž prášek i cenová úroveň inkoustu je nízká. To znamená, potom člověk je schopný s tím naším řešením být na profi úrovni zhruba za 15 korun na A3 bez DPH. Takže pokud by někdo prodával za hotový A3 transfer za nějakých 65 bez DPH a tím se dostal na 50 korun na nějaký jakoby hrubý výnos, tak je to celkem nesmysl. Tady nám to dává nějaké částky, které můžou vypadat zajímavě, ale z mého pohledu je to víceméně, nebo by to byla ztráta času i peněz a velký risk. Jo? Je třeba do toho dopočítat další náklady. To znamená potom, když vezmu A3 na úrovni třeba 115 korun, to znamená, že potom by tiskařovi zůstalo někde kolem 100 koruny, tak potom už je to zajímavé a při této prodejní ceně, to znamená, máme třeba bavlněné tričko, typicky Malfiny Adler, které je v nákupu kolem 80 korun, připočítáme tady nějakých 120, jsme na úrovni 200 korun bez DPH, takže prodáváme zákazníkový tričko za minimálně 250 korun s DPH, tak už tady, tak aspoň ta kalkulace ukazuje, že za jeden měsíc by se vlastně celá ta investice do tiskárny i toho spotřebáku, včetně ripovacího softwaru, měla zaplatit. Jo? Když skočíme potom na úroveň 203 či 300 korun za A3, tak ta by byla reálná jenom v tom případě, že tiskař by prodával potisknuté trička za 450 korun a výš, což tež tady u nás jsou různé e-shopy, kde se jim to zdá se daří. V každém případě tato úroveň je dosažitelná tím způsobem, že člověk rozpočítá A3 na malé loga. To znamená, pokud na jedné A3 mám vytisknutých třeba 18, 20, 25 malých log a tyto se transferují klientovi třeba nevím, za 20 korun za jeden jednotlivý transfer, tak potom vlastně z té jedné A3
z jedné A3 role, ne, pardon, z jednoho A3 archu je možné prodat potisky třeba za 400 korun. Ale to je prostě jenom případ toho, kdy na té jedné A3 je naskládáno opravdu velké množství drobné grafiky, a ta se potom transferuje za, řekněme, 20 plus korun za jednotlivý transfer. Takže ale v případě velkých potisků, řekněme, plných A4 či A3, my budeme někde na té úrovni někde mezi 100 až 200 koruny výnos za jednu A3. Takže ať už se v tom dále nemotám, takže tady máme nějakou teoretickou kalkulaci, kdy vlastně při očekávané životnosti tiskárny 4 měsíce, kdy se tiskne v pracovní dny 6 hodin denně a jedu opravdu dlouhé pásy, to znamená, že tisknu 3 či 4 A3 za sebou jako dlouhé listy nebo dlouhé archy, to znamená, že tam zadávám 1,5 metru zhruba výtisku či více, jo? Tak potom teoreticky by se člověk mohl dostat po těch 4 měsících i na nějakých 480 000 korun, což pravděpodobně asi se nikomu v republice nepodařilo, ale opět, tady jsme na úrovni teorie a je to všechno prostě za určitých okolností nebo určitý kombinaci. Takže i super levná A3 na vstupu v hodnotě nějakých, jak už jsem řekl, 12 300, což jsme prodávali v posledním kvartálu, tak může vygenerovat velké výnosy. A i tohle vlastně v tom porovnání oproti velkoformátu je v úzovkách nic. Pojďme se podívat na velkoformát. U velkoformátu nás nezajímají A3, tady už se pohybujeme v metrech běžných, to znamená ne v metrech čtverečních, ale v metrech běžných. S tiskem se počítá buď to z 30 anebo z 60 role, s tím, že závisí na tiskárně, jakýma tiskovýma hlavama je osazená. To znamená, že řekněme, že v určitých kombinacích i ty A3 či A2 řešení s i3200 hlavami budou mít podobný výkon jako ty 60 cm tiskové stroje. Takže tu teď nyní u 60, které řekněme dávají největší potenciál pro monetizaci a rychlý návrat té investice. Tak dvouhlavý stroj standardně, který máme i na firmě a vlastně předvádíme tím tisk, tak ten má reálný tisk 12,5 až 12,8 metrů běžných za hodinu. To znamená, při této rychlosti my bychom potiskli jednu 100-metrovou roli, ze které bych odebral 2 metry nebo metr na začátku, metr na konci, tak jsme schopni prostě v této situaci tu roli potisknout zhruba za 8 hodin, kdy ta tiskárna by jela v kuse. V případě, že tiskárna je osazena 4 tiskovými hlavama, to znamená, že zdvojím ten cmyk a bílou, tak potom tu jednu 100-metrovou roli člověk potiskne za 4,5 hodiny. Pokud, ať se nám to dobře počítá, protože 100 metrů je prostě 100, takže pokud bych bral, že 1 metr běžný se prodává někde na úrovni $10 či 10 euro, a je zase jedno, jestli to je bez DPH nebo jsme prostě s jakýma nákladama a tak dále, tak jedna role prostě je 25 000 korun, řekněme, bez DPH. Jo? Nebo když se podíváme teda už na tu konkrétní kalkulaci, kde máme ten 1 metr běžný zhruba za 200 korun, kdy už vlastně je to očištěné o nějaké náklady, tak potom dostaneme s dvouhlavým strojem při 6hodinové denní produkci výnos zhruba 15 000 korun. Jo? Když bychom účtovali 300 korun bez DPH, a tež to je asi běžná cena nebo i víc, ještě běžně firmy účtují v republice, tak potom za jeden den, když 6 hodin v kuse tisknou, tak jsou schopni účtovat za 22 500. Když skočíme na 4hlavou mašinu, která prostě už je teda jako opravdu pracovní stroj, to je tažný kůň, tak prostě jsme naraz na nějakých 26 000 nebo až skoro 40 000 korunách za jednu 6hodinovou tiskovou směnu. Jo. Samozřejmě těch 6 hodin můžu zdvojit a potom tady dostáváme enormní čísla, které můžou, nemusí odpovídat realitě. Znova se můžu vrátit ke firmě Fusion Print a můžu tež skočit k našim sousedům do Polska, k panu Rafalovi, kde tež i oni stejně jako Fusion Print už brzo skočili na tu DTF vlnu a riskovali, že koupí
řekněme, stroj, který bude nebo nebude moc fungovat už ani 2 roky zpátky, tak jim též se podařilo vybudovat dnes vlastně už tiskovou farmu o 4 nebo 6, teď nevím, kolik těch strojů mají, takže prostě v tomto případě je ten denní výnos a ta návratnost té technologie extra rychlá. Na druhou stranu člověk pravděpodobně v jejich případě pracovali rok, 2 na tom, aby ty zákazníky si našli ne na lokální úrovni, ale na celoevropské úrovni. No a potom tady, když se podíváme, kolik i ten nejlevnější dvouhlavý stroj, který my máme někde v prodeji na úrovni 225 000 bez daně, je schopný vyprodukovat při 6 hodinách tisku denně, tak jsme na úrovni 315 000 korun bez DPH za měsíc. To znamená, že při této teoretické kalkulaci při 6 hodinách tisku denně ta tiskárna vlastně už za ten jeden měsíc dávno splatila. A to nemluvím o tom, pokud bychom se podívali na celý rok tisku, nebo na celý rok tisku, kdyby se využilo na 6 hodin denně 4hlavý stroj, což samozřejmě zase ten 4hlavý může běžet daleko díl, takže se 4hlavým bez problémů by člověk se dostal na úrovni prostě pod nebo kolem 10 milionů korun, pokud by opravdu na to měl hromadu práce a prodával metr běžný za 200 až 300 korun bez DPH. Nebo tak 250, řekněme. Bavme se, že stejně jako u latexu, ekosolventu, jiných tiskových technologií nebo UVčku, ty náklady můžou být někde kolem 50 korun za metr běžný. Takže metr čtvereční. Takže prostě kdykoliv, když se skočí už do velkoformátu a průmyslových strojů, tak ty náklady na ten tisk jsou nízké, na druhou stranu náklady na investici do té technologie jsou vysoké. No ale potom samozřejmě už to při tom celoročním tisku a velkém zatížení už to každému musí vracet zpátky čísla na úrovni milionu, protože tak to prostě z pohledu té tiskové kapacity je. Takže tohle byl pohled peněz a nyní ještě se podívejme na další 2 věci, které z pohledu DTF je potřeba zvážit. Když vezmeme tiskárny DTG, to znamená Direct to Garment, tak ty sami o sobě jsou drahé. DTF už i v té základní A3 variantě člověku umožní okamžitě udělat, ať už je velká firma či živnostník, one-stop shop. To znamená, že od momentu, kdy člověk investuje do té byť malé A3 tiskárny, už naraz je schopný zvládnout kompletně celé spektrum bílého i barevného polyesterového textilu, kompletně veškerý bavlněný textil, včetně monterek a dalších věcí, které třeba z pohledu DTG je problém potisknout, jo? Protože člověk neupne kapsičku nebo neupnu určitý věci do té mašiny, protože to z principu té technologie nejde. DTF to umožní, protože drobné věci je možné lisovat třeba na lisu na kšiltovky a též různě vypodložit a tak dále, takže vlastně tady to DTF-ko okamžitě z člověka, říkám, ať už živnostníka nebo firmy dělá one-stop shop, prostě od toho momentu prostě umím v vozovkách všechno, jo. Všechno, co si běžně drobný spotřebitel i nebo firma dokážou jako požadavek pro potisk představit. A ta druhá věc, která se nám strašně líbí a díky tomu se snažíme ten maloformát prodávat vlastně úplně co nejlevnější s minimální marží a dostat toho, co nejvíc na trh, to je kreativita. Takže z lidského pohledu i vlastně v těch, řekněme, za poslední 2 roky je konečně možné to, co v ty dřívější dekády možné nebylo. Nyní člověk a i vlastně s pomocí generátoru té grafiky, to znamená umělé inteligence, jako je Midjourney a DALL-E a další softwary, Ideogram třeba, kteří jsme natočili v jednom videu. Takže díky těmto softwarům naraz enormně může narůst kreativita a též všichni i vlastně to můžou mít lidé jako hobby, všichni tiskaři to můžou mít prostě a tím DTFkem vymyslet a vytisknout a nažehlit absolutně cokoliv. Takže z tohoto druhého pohledu té kreativity my jsme rádi, že vlastně tady můžeme být součástí tady toho trhu a toho segmentu trhu a jsme šťastní, že to prostě existuje a že to prostě na ten trh můžeme dodat a všem vlastně těm tiskařům s tím tiskem pomoct. Takže tolik za nás, za Best Sublimation CZ SRO
a těším se na další videa, kde se zaměříme na další věc, kterou my jsme ještě tak nějak nepokryli, a to je naučit se ty produkty prodat, to znamená naučit se internetový marketing.